Takže zdar lidi, vítám vás tu u nové série Battlefield 4 single player a je to první část, tak se na to vrhneme. Teď musíme vystřelit okno, tak jsme ho vystřelili. A omlouvám se za mírné lagy, kdyby někdy byly. Tak, uvidíme. Kdyby se někdo ptal, tak to mám na střední grafice. No, omlouvám se lag. Na střední grafice. Nemyslím si, že to je tak špatný, ne, vypadá to docela hezky. Dostaňte se do úkrytu. Tak. Tady asi ne. Hop, tady. Jo, tady někde budou ti. No. Tady máme otevřít dveře. Tak. Teď to tady bude docela náročný a FPS, tak kdyby se to sekalo, tak se fakt omlouvám. Tak. Jo, vyzbrojte se. Tak. No my si nemůžeme nic jiného vzít, jedině toto, no. A asi nechám toto, tak. Teď sem budou chodit ti zlí. Už. Jirčan, tak. Teď, tak, jdeme do akce. Tak. Super, tam jde další. Tady jde další. Nevím, jestli jsem ho zabil asi, jo. Teď tam jde. Oh. Mluvám se lag. Občas bude lag, protože už mi to nestíhají ramky. Ale na Vánoce mi přijdou nový, takže doufám teda, že dostanu. Uvidím. Pak budou rozhodně ještě let's play z Battlefieldu. Tak. Mluvám se. Tady to bude hodně náročný. Co to je? Jo, to je označování kvéčkem. Hop. Dobrý, tak se probujeme dopředu. Šup. Samozřejmě už jsem to hrál, takže vím jak na to, že jo. Odemčila se nám nová zbraň, jsem si ho nevšiml. Tak, dobrý, jdeme dál. Máme tady. Moc si to už nepamatuju, jo, takže tady asi máme jít dolů. Tady není žádný náboje. Je, omlouvám se.
Fakt mě to nestíhají ramky. No. Tak, co teď? Máme vzít C4 a my si vezmeme toto. Tak, dobrý. Tak, jdeme. Samozřejmě bych si to dal na nízký detaily, ale chci, abyste z toho měli aspoň trochu hezkou grafiku, jak jsem si to nastavil na střední, no. No, tady to bude trochu problém. Uvidíme, snad vám to nebude vadit, no. Co máme dělat tady? Tady mi dá... No. Omlouvám se. Co tady? Nepotřebujeme se na něco dívat, my tam vletíme do té akce. Akorát si zkusím vzít novou zbraň, zkusíme to CZCčko, co se nám odemčilo. Samozřejmě se to odemyká jenom v single playeru, není to v multiplayeru. Dřív jsem si to myslel, tak. Zavři. Tak. No tak tady ta zbraň je docela hodně přesná. Jo, Qčkem se označuje. Nikdo nevěděl. Ano, tak. Tak. Tak dobře, no, tady bych to zatím ukončil u té helikoptéry a já se s váma loučím a čau.